Lidi, já jsem tady novej a budu natáčet Brawl Stars a dnes jmenuji se Petr Mia 46, kdyby něco. A já jsem tady s Markem, jménem Tatarkou se jmenuje, v Bravku. A teda my budeme natáčet Brawl, no já aspoň. Tak, pozdrav, ne? Nazdar lidi. No, šikulka. No. Tak. Hnedka ze začátku už můžeme dát ready. A jdeme na to. Doufám, že nám to půjde. Dělej. Čoko prde. No. Jdem na středu. Jdeme na střed. Tak. No. Šmejde! No. Tak. Musíme být první. Jen tak. Proč ne? Ty brdě, já jsem teďka spadla na pusu. Já jsem úplně totiž dělala to, víte? Jo? Já jsem dělal takové to, nějaký prostě trik, ne, a, šokoprt jeden, a já jsem spadl prostě, jo, a spadl jsem na zub, trošku mi to teklo, ale já jsem si to ještě vychutnal a dal jsem si to ještě s kolou, takže jako v pohodě. A trošku mám a trošku mám hnědčí red. A to nevadí. No, vychutnal jsem si to, protože mi chutná krev a doporučuji vám krev s kolou. Je dobrá. Marku, ty tam zabíjíš, jak vidím. Jej, ups. Výborně, Marku. Tatarko. Výborně. Tak třetí, no. Já 0. No jo. Je fakt něco. No, jakoby já si vyměnit Bravlera. Ale byle. No, to je jedno. Bravlera. Jak tohle jsou moji Bravleři, dobře. Takhle si mám dát. Já si vezmu Leona. Nemáš to, ne? Že co? Vylepšit si ho, Vylepšit si ho nemůžu. Ale to nevadí. No jenom mám 2 legendérka. Nebo dej si toho Edgara. Fakt? Jsem Groma, za toho to umím. No. Jdeme na to. No. Jo. Ach jo. Jinak bych chtěl, abyste sledovali kanál, nevím, jak se jmenuje, od mojí spolužačky. A v dalším videu vám řeknu, jak se prostě jmenuje. No. A ten, kdo bude mít dříve 100 odběratelů, tak tomu ten druhý dá 100 korun. Hej, Leone, jeden! Dinosaure. No, já ti dám. Haha, jsi v pasti. Ne, víš, že já jsem v pasti. No, Marku, daří se ti? No, to vidím. No, Marek zabil Leona. Aha. Výborně. Tatarka jede. Mistr Tatarka. Výborně. Tam Nick, mě to strašně štve. O ne! Kdyby Edgar. Výborně. Nice.
Ne. To nejde. Asi jo. Já dostávám na něm -8. Jestli v dnešním videu vyhrajem, tak vyhrajem. Máte rádi křupaní prstu? Já jo. No. Yeah. Víte, ty spajci. Ježišmarja. Jdeme na střed. Tak jdu na kraj. Edgar. OK. Mistr Tatarka to umí mega dobře, třeba. Hej, ne, nech mě. Hej. Já jdu pryč. Někam. Běžnosti. Teď? No. A ty už se... No. Tam je Spike Darky. Ne, Marku. Tatarko. Tak to jo. Jo, úplně. No, asi jo, no. Jo. Dělej. Ten bull? To je sezónní Raxa. Marku, na kolika máš toho Gase? Já tam to už nevím. Na normálním účtě mám Dio. Fakt? Já za něho nehraju. Já ho mám na 2. Co dostal z mytiku? Jsem dostal z mytiku. A byl jsem strašně nešťastný. Protože jsem vůbec jsem ho nechtěl totiž. Protože tak vypadá jak já. Hotovo. Jupi, konečně. Já si takhle vyhrám. Tak to je ale Easy vyhrá. No. Nice. Počkej, musím dát lajka. No, lípy. Tak, tady tohle si otevřeme. Tak. Mám si dát Larryho a Loriho? Ne. OK. Jo, tak. Kde jsi to vzal? To musí být. Jo, aha. Mám zkoušet Spike na druhém účtu. A máš na něho? Tak jo. Rozhodně, jo. Jako na druhém účtu. Ano, kupuj. Jo. Jo. Rankedy? Jo. OK. No, pojďme. 5. Oh. Pippi, Nani, Edgar, Mortis. Tak si to řekl kohokoliv, jenom. Gengrad. Když si koupil. Je to je jedno.
Teďka hraje proti botům, takže to je pohoda. Fakt? Čekaj. No, počkej. Hrajeme proti botům. Jedem. Počkej. Jej. Nezabij mě. No. Hej. Poprčit. Co? Mistr Tatarka je zpátky, ale my prohráváme jakoby. Co to říct, ne? Ale už mám druhou část, jasně. Tak právě to mě. Ne. Pomoc. Jo. Ne. Dobrý. Jdi pryč. Až konečně vyhrajeme, doufám. No. Na kom? Gol 1. Jo, mám ho. Nice. Máš gol 1 v nové sezóně, jo? Jo, už jo? 4 jsem zabil. Nice. No, dobrý. Ready. Počkej ještě. Nic. No, nic. To je jasné, co jiného, že? No. Ready. Ready, já tam. Ne. Tak to je pohoda. To je jedno. Jedno? Cože? Já. Jdeme. Tak, let's go ahead and lip-sync. No, tam je Spike. Jen teda nic Dělej. Tak tohle to je. Nějaký kombo. Počkat, jedu. Kyč. Jedu po... Ne. Počkej, jsem mal je Spike. Je teda ten. Crow. Aha. Ani nevím. Ne. Já jedu. Jeď, můj. Ne. Jsem tady jenom mě. To vyhraju. No to máš. To nebudeš mít. To máš tam zdobyl. Ne, odskoč. Ne, to tak hrá. To nevezme. Jdem. Já už je konec. To už se nestane. Super, na nic to je. Kroula. Nemůžem, už nejde. Dej mi tež. Já si to vypojím, že? Aha. Nevadí.
Je. Ňam. Big Friend. Hodzoň. Jestli budu toho. Co je to Big Friend? Na co to je? To doma nejvíc HP, tak to bude mít oba dva týmejky. Když bude třeba Franka, tak to bude mít lepší, když bude Franka. Ňam, ňam. Mopojo, nedělej. Nedělej, no. Dobrý, dobrý, no, to je dobrý. Jako mohl, kdyby měl Franka, tak to je lepší. No, ani se Frank proti němu. Ale každý mám aspoň 10 800 HP, nevím, oni mají tam 12 000. Oni by se měli to takový. Frank s nimi prostě. Frankenstein. No. A je to hotovo. A je to hotovo. To je prohra. Další. Protože prostě... Tam je i Edgar, což je Máme blbé. šanci. Prostě Frank proti nám. Ty Franky. Kámo, Edgara si ještě dáme, jo? Ale tak. Ještě, já jsem ještě Franka v Rankedech neviděl. Jo, zabil jsem Edgara. Když je Big Frank, tak prostě jak nemáš... Jako vyhrát to ještě furt můžeme. Jo, můžeme. Ale to se nestane, dívej, protože tady tenhle Edgar. Jo, primo. Jo, to je... Ne, to... Paráda. Na co mě zabíjíš, jak to máte vyhrané? Je to fakt? Ano, já mám zvučit. Co? Počkej, dáme ještě jednu dobu. A dívej, Herku, Ne, to je Emily. mě to v tom questu to fakt dalo. A jo. No, erzovat Adonu, jo? Tak tím pádem video už končí. Ne. Jo. Ne, však jdeme ještě dál. A tak dobře, tak ještě trošku. No tak jo. To je náš spolužák Adam. Tak už Adamek. No tak s ním nejdeme. Už opleskem. No. A jdeme, ale nebo... Jam Grab zase. Hej, já nevím. Co to je za mapa? To neznáš? Ne. Jo. Mytek. Co je nejlepší? Když ti padne Leon, nebo Spike, nebo Crow z Legendarka. Nebo to Je mě tež. Já mám 6. dokonce na obou. Mají 4. Podívej, ten Edgar. Ten Edgar to kaže. No, Gamegrab je dobrý Edgar. Jako. My tady nevyhrajeme vůbec. Jak víš? Protože vím. Musí dělat barvy. Vyhrát to můžeme furt, jako. Jít potom Edgarovi musíme. No musíme. A Edgar je...
jdu pryč. Běž dolů. Jsem tu. Hej, já jsem to vyhrál. Už teď. Já jsem to vyhrál. No. Kdo to vyhrál? Já jsem ho zabil. Já. Takže... Ale tam... Ne já. 8 kilů. A tak to zvěř, že se zabil. Jupi. Mám to, ranket. Koho? Ranket se dopa. Bomba. No. Tak, jdeme ještě? Ale teďka si beru Edgara. Ne. Dej to Piper. Nany? Piper. OK. Ale jestli tam bude Edgar, jestli tam, počkej, aha. Tam vyjde dobře s Maxkou. Bomba, ale pak jsem klid mám hodně HP. Dělejte. Ty brďo. Ne, vy jste jinak červenou kartičku. Tak to je prohra. Co tam, kdo tam je? Mají prima, mají jedno číslo pečet. Že byl bych film. Já jsem říkal, jestli tam bude Edgar, tak to máme prohrané. Ale tady prostě potřebujeme kámo vystavit, že je to právě, protože mají prima. OK, já to nefunguje. No! Hey, nice. Blaster! Let's go, come on, zip zip. Oni byli Ten medvěd! To mohla být výhra. To jsme mohli už A ten medvěd... Tak mi to tu extra pokazali. Armady. Co on dal speed? Úplně... Kde je ten míč? Úplně. Let's go, come on, zip zip. On má hypercharge. Prč. Co jsi to Arme udělal? Ne, asi. A já už neplet. Ne, ne. Ne. Sugarfly. Ne, asi. Ne. Jo. Pojď, běž. Na FK. Hej. Na. Ne. Arme, dělej. Aďo. Hej, 20 sekund. 18, 15. Ne, prosím. Dobrý. Hej, jestli nedají gola, tak to je v pohodě. Teď nesmí dát gola do 10 sekund. Ne. Dívej, o. 5. Ne. Ještě výhra. Fakt? Jedna výhra ještě. Jak to mít jednu výhru? Nebo co 2? Já jednu, ať mám gold 2. Já 2 a mám Jdeme na to. bronz.
2. Nebo 3. To strašně zpomalené. Jako vůbec mi nevadí. Bravo bol, ale já si byl... Vůbec mi nevadí, že natáčíme 25 minut. Trošku další video. Co? První a trošku... Hele, já se zase beru Max, za to mi to šlo. Okay. Máme dobrý tým. Zase. Jestli tam nebude prosím, tam není Edgar. Je tam, bez pohodě. Někdy bych to neříkal. Já to tady nás... Crowd, ne. To musíme se snažit. Opravdu. Marku, pomoc! Bull mi sebral. Jo? My to samý úplně jedeme domů. Red Bull. Ty brďo. Nech mě. Teďka to nebude tak lehké už. Bude to bude lehčí. Ne. Jo, tam přijmeme kam 11 000 HP. Nech to. Ty čokoprde. Jo. Kámo, co máš za gadgetu? Energy levels critical. Turbo time. Ty jsi mu nahrál. Oh! Ne, pomoc. Já jsem od něj dostal, takže pohoda. Bull jak běžel. Pozor. A hned. Turbo time. To není a hned. Budu si dostanu míč, jak to gol. Oni ví, jak se nahrává, sakra. Oni to teďka dají. O, dívej, čistý. Yes! Ne. Hele, 500 plus 500. Co to mám prostě start drop? Yes, nice. Jak na svině. Já si myslím, že pro tady tohle video je to všechno, takže... Nazdar.